Kovanec se prezentuje velmi výborně, je to pravda, zápas jsem zapomněl já, protože samozřejmě je to mezi před zápasama, ale myslím si, že bude stát za to. Skoro nevyleze z vojáků a Pavla zase v tom vojáků asi nikdo neuvidí. Jasný návrat českého reprezentanta. Samozřejmě, letět to může, kdykoliv a komukoliv, ale Itala tady nečeká vůbec nic nového. Že se snaží tlačit, ale to má.
nekasoval, ale... Trošku se spíš zapomněl. Hodně dlouhé údery používá Pavera, ale asi víc jsou vidět, tak prostě zacáhne. Začíná mít trošku respekt. Další krásný závěr. Další. Myslím, že i toho boxu do konce. Těžko se hodit, ne? Mohli to vypadá, že odpadává ještě fyzicky k tomu. No to není jednoduchý takhle tlačit ve dvojáku, ale jednoznačně to propadlo. Tady se skoro troufám, že to bylo dva body. No ale potřebuje boxovat, ukazovat si jak na české, tak na mezinárodní scéně, protože on to má posledních letech vždycky v jeden roce vidět, má úspěch další, člověk mu vlastně skoro neví. A myslím si, že je to škoda, protože talent. Víc věděl, chci po mně. Vystřílel v tomhle kole.
Zná, jak si říkal, čekal, že to, že dokáže udolat Italo. A Italo drží. Jinak bych vám přiblížil společnost Pickford Praha, které je hlavním partnerem a zároveň organizátorem více než 50% podílem a největším poskytovatelem prémiových outdoorových reklamních plot na nejzapevnější místech na českém reklamním poli. Prostřednictvím své dceřiné společnosti Pick Media. Celý trénink s Matějem Kovičem a potom od ledna se budu připravovat zase s Míťou. Těší se už asi na box. Těším se. A chybíme to. Závěrečné třetí kolo zápasu Pavla Polekoviče s Demarkem Pinčím. Myslím si, že za takovou akci je to ještě hodně levné. Ale tak, protože takový box nemůžete vidět jen tak tady v Česku nikde, na žádný jiný akci. Takže kdo dneska přišel, myslím, že neudělal chybu. A jenom v Česku, ale vlastně v Evropě je vysvětlo, protože Kubanice, jak jsme říkali, doma je drží hodně zkrátka, bojí se, aby jim neutíkali do zahraničí. Takže podobné akce je hrozně těžké zařídit. Krásná zadní dlouhá. Tady to dopadla znova. Vlastně jakýkoliv útok Italo je trestán. Hodně zkušený výkon od Pavla. Tak jak by to mělo být vlastně, jak by narazí nějakého méně zkušeného boxera, tak by to, ten rozdíl měl být takto vyrazený. Začínat, když mu to nevychází a že je bojovný. Ale to dneska určitě nestačí. Tak jsou čisté údery. Je pravda, že Pavel už teda na třetí kole taky trošku zvolnil. Není vidět unavá, ale pořád má jasnou kontrolu nad ringem. Tak hlavně ví určitě, že vyhrál první dvě kola, tak má se tím zbytečně hrát. Častě zasahuje dále kola. Já myslím, že italského reprezentanta bude dneska hodně bojovat. A ne jenom dneska. Naše tvrdá kombinace, a už to možná i mohlo být zaváleno počítání. Rozhodčí do toho už nechtěl vstupovat v závěru zápasu. Krásný závěr jsme viděli. Jdeme se na dramatické vyhlášení.